Dámy a pánové, vítáme vás. Tohle je Tinder v reálném životě. Většina z vás zná seznamovací aplikace, ale tentokrát to nezůstane jen u obrazovky. Unikátní experiment prověří, jak se několika klukům daří oslovovat dívky tváří v tvář mimo virtuální prostředí. Kdo u holek uspěje a dostane se na druhou metu, dej odběr a sleduj dnešní video. Takže ahoj, moje jméno je Chanel, je mi 23 let, jsem příležitostná alkoholička, ale kompenzuju to fitkem, protože miluji cvičení a sport všeho druhu a hodně často cestuju, ráda cestuju. Ahoj Chanel. Ahoj. Já jsem Erik, moc mě těší, tak respektive těší. Znovu těší a já na tebe extrémně cením to, že cestuješ, ale hlavně to, že jsi řidička a zatraceně dobrá a odvážná řidička, takže moc mě těší. OK, tak asi můžeš určitě. Je to tam. Čau, já jsem Lukáš a pojď se ožrat do fitka. No, zajímavý, tak já mám ráda zajímavé věci a lidi, takže můžeš... Já jsem zajímavý o tom žádný. Ahoj, já jsem Emil. Ahoj. Ty se jmenuješ Chanel, viď? No. Já mám rád hrozně ten parfém, já bych se chtěla, že mě postříkala. S parfémem to zkouší každý. Promiň, omlouvám se. Prosím. A myslel jsem to vážně. Komentáře nebyly pro mě žádnou novinkou, protože přes ten hodně komunikuju s lidma a často vidějí moje jméno a mývají velmi podobný komentáře, takže to nebylo pro mě nic překvapujícího. Ahoj, já jsem Sandro. Mám rád, když holka hezky voní, takže Chanel jméno obdivuju, takže ty bys nechtěla mě přespat do zítra, že? Tak s tímhle jsi to zkazil trošku, tak hlava. Škoda. Vizuálně se mi líbíš. Nejvíc se mi líbil ten, kterýho jsem bohužel musela odstranit, protože se mi nelíbilo, co mi řekl, a to byl Sandro. Ten byl přesně můj styl, i když přišel v teplákovce, tak vypadal super. Ahoj. Ahoj. Ty jsi Chanel, jo? Ano. Ale já se nebudu přestat, abych prostě chtěl být tvůj koko. Můžeš, doprava, ano. Řekla jsem Ivanovi ano, protože jeho hláška nebyla moc originální, ale bylo to hezký, roztomilý, na rozdíl od nějakých ostatních, který to na mě působilo jako vulgárně proti ženě. Ahoj, já jsem Matej, zbožňu krabicový víno a mám rád voňavky z New Yorku, tak půjdem. Víš co, normálně bych ti řekla, že ne, ale mám ráda zajímavý lidi, tak doprava, vypadáš zajímavě. No. Jako jo, už jako... Buzerante. Ty s ní udělá nějakou reakci. Co je na tom těžkýho, když čekáš, že jde nějakou reakci a dáš. Co je na to, Dick Moro, celý to urval. Ahoj, já jsem Andrej a mám první otázku. Máš ráda zvířata? Mám já pejska. Taky. Já mám rád hady a kozy. Aha. Já nemám ráda hady, takže ne. Ne. Takže ahoj, já jsem Kristýna, je mi 19 let. Nebydlím v Praze, ráda stříhám, nebo jsem vyučená kadeřnice a pokud seš freška, tak se můžeme na něčem domluvit. Takže ahoj Týno, já jsem Erik. Ahoj. Moc mě těší. A kde stříháš? Doma. A nebo můžu přijet k tobě domů. OK, v tom případě mě těší a na kdy se domluvíme? Třeba příští týden. Takže ano nebo ne? Ano. Yes, děkuju. Ahoj, jmenuji se Sandro. Ahoj, těším mě. Ty bys si nechtěla ostříhat u tebe doma, že? Klidně. Tak jo? Tak jo. Tak kdy se domluvíme? Ahoj, já jsem Ricardo. Ahoj. Těší mě. Těším. Jsi říkala, že jsi kadeřnice? Uh-huh. Máš úplně na piču ostříhaný konečky. Barva je fakt strašná. A ještě jsi říkala, že kde bydlíš? Mimo Prahu? Mimo Prahu. Vesnická, ty pičo. Co bych ti řekla? Ne. Ne jo. Dobrý. No tak já vím, že moje konečky by potřebovaly zastřihnout, ale nečekala jsem takhle hrubý komentář, nebo respektive seznámení, takže proto jsem řekla ne. No, protože byly úplně na píču ostříhaný, to je strašně jednoduchý. Vidím a čumím ne, tak to vidím, že to je na píču ne. Ty to řeknu upřímně. Čau, jsem Lukáš. Ahoj. Ty jsi říkala, že stříháš, jo? Ano. Nechceš se stříhat tohle video, ať mám trochu klid? Ne. Jak ne? Doleva. Skandál. Čau, já jsem Leontín. To je čuráci vyjebaný. Máš ráda Vánoce? Mám ráda Vánoce. Já mega. A jíš kapra? Jím kapra. Ty vole, tak co, kdybych tě naklepal jak kapra?
Tak jo. Jo! Ten normálně bych ji vzal na stůl, bum, rozbil bych ji jak hovna. Čau, já jsem Andrej Rono. A rovno se zeptám, dáš mi číslo? Tak jo. Jo, naši mají čokla, potřeba by ostříhat. Ale... čokly nestříhám, takže ne. Ne? Ahoj, jmenuji se Valerie, je mi 19 let, ráda tancuji a cestuju. Ahoj Valerie, ahoj. Ahoj. Ráda tancuješ, jo? Mm-hmm. Nechci zatancovat novým péru. Asi ne, promiň. A tak určitě mu jako zatancuji někdy, ale ne hned jako takhle na péru. To až třeba později, že? S tímhle rozhodnutím jako extrémně nesouhlasím. Myslím si, že bys to protancovala a jenom to dělá na kamery. Ahoj. Ahoj. Jmenuji se Sandro, to je 19 roku, jo? Mm-hmm. Ty bys se mnou nechtěla zažít 30 sekundový peklo, že? Klidně jo. Děkuju. Ahoj, jaký že bylo tvé jméno, prosím? Valerie. Já jsem Roman, ahoj. Ahoj, těším. Co bych o sobě řekl? Rád peru a rád zvedám. Uh-huh. A docela bych ti to nadzvednul. Tak jo. Jo? Hmm? No, dobrý, tak těším se. Ahoj. Ahoj. Já jsem Andrej. Já jsem tak stejně transparentní jako ty. A mimochodem, já a Sandro jsme kamarádi. Nechtěla bys ty zkoušet ve třech? Asi ne, promiň. Ahoj, já jsem Matej. Můžu se ještě jednou zeptat na tvoje jméno? Valeria. Hezký jméno. Můžu se tě zeptat, umíš počítat? Umím počítat. A dobře? Jo. Tak počítej si, že tě pojebu do huby. No, nechceš si jistá, tak mluv, ale... No tak pojď. Takhle to vyzývám, co? Ahoj, já jsem Sára, jsem 19, ráda spím, koukám na Netflix a klidně k tomu uvařím. Takže ahoj, já jsem Maty. Ahoj. Ty jsi říkala, že je ti 19, viď? Ano. Víš, jak jsem na to přišel? No. Že mu bráchu je 36 a je to dvojnásobnej debil. Ne. Je to úplně jednoduchý, já bráchu nemám, takže si můžu dovolit počítat blbě, protože mám charisma a sedu na matiku. Ahoj, jsem Lukáš. Ahoj. Ty jsi říkala, že ráda spíš. Ano. A vaříš, jo? Ano. Tak co bys mi uvařila během toho, co budu spát? To by asi šlo. Přijde. Řekla jsem Prážovi ano, protože mi vadí, když někdo v kuchyni mi vadí a chce u toho asistovat. Tenhle přístup se mi extrémně líbí. Mám rád holky, co vaří, ideálně, když spím. Takže tady vyhrává spoustu plusových bodů. A 100% se domluvíme. Sára si říkala? Ano. UFO Norman. Ahoj. Těší mě. Ale mě jenom napadlo, když jsi Sára, jestli bys mi neoblízla kára. Asi ne. Fak ne? No ne. Ani trochu. Jenom ani trochu, ne. Ani trochu. Takže ahoj, já jsem Dana, je mi 20 a momentálně, co dělám, tak je, že ležím, koukám na Netflix a nejsem moc dobrý řidič, takže tě moc nesvedu. Ahoj, já jsem Sandro. A jenom ležíš, jo? A ty bys měla 500 tuče do zítra. Měla, děkuju. Měla, tak jsi za 500 dobré. Rozhodně ne. Hezkej. No tak to je krása, že? Od holky prostě, kdyby mě půjčal 500, většinou platí borci, ale abych to udělal trošku naopak. Ahoj, Dano. Ahoj. Já jsem asi Dan, podle toho, co vidím. Říkal jsi, že špatně jezdíš? Tak já tě svezu, pojď. Jo. To je první ano v životě, co, kámo? Ty vole. Ahoj, já jsem Lesní roh. Já si ti jenom chtěl říct, máš, že jsi krásně oblečená, teď to teda nejde vidět, což je velká škoda, když se spolu bavíme, samozřejmě. Ale já jsem si chtěl zeptat, ty se jmenuješ Dana? Mm-hmm. A jmenuješ se Googlová? Ne? Že já právě se cítím hrozně ztracený a chtěl bych se, abys mě našla. Yes! Debilové chtíplý. Jsem moc rád, že by si mě našla jako paní Google, protože já jsem se v tom životě ztratil a potřeboval jsem se vždycky najít. Ahoj, já se jmenuji Adela, je mi 18 a ráda jezdím na koních. Kdo to dává první? Ahoj, jsem Lukáš. Co bych chtěl ošukal ve stáji? On je to úplně standard, ale tak... Můžeme, ne? Můžeme. Můžeme vyřešit. Díky moc. Jo, šťávo, kam tečeš?
Asi k tobě domů. Ke mně domů, můžem. Tam dát 30 sekundový peklo, to vůbec nebudem řešit. Takže, dobře, tak jo. Takže klaplo to, jo? Děkuji. Jo, tak 30 sekundový peklo bych chtěla se říct se Sandrem, protože je to můj tip a líbí se mi. No jasně, vůbec to nebudem protahovat, takže 30 sekund úplně ideál a bohatě to stačí. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. Tak pobavil se mě, ale... Ale ne. Fuck no. Tak jo, tak příště. Ahoj, já jsem Jára. Ahoj. Jsi Adela a máš ráda koně, je to pravda? Víš, já když jsem poslouchal vzadu, tak všichni by tě chtěli svít, jakože na koni blbci, ne? Já bych tě dal normálně ze zádu jak pes prostě, radši. Tak je to nejlepší. Je to, veď? Je to tak. Takže kam to bude? Takže ano. Nemusíš to teď, to nemusíme hrotit, ale doprava nebo doleva? Doprava. Děkuju moc. Užiješ si to, věř mi. Ale od tebe doprava. Limitovaný merch Nemůžeš přijít pozdě, když nikam nejdeš, je právě v prodeji ve 4 různých barvách. Modrá, bílá, černá a šedivá. Odkaz máš v popisku pod videem, tak nabíhej vybrat si svůj kousek, dokud ještě nějaký jsou online. Tak, já jsem Vára, mě 18, ráda chodím do fitka. To je bomba. Cestuju a mám ráda, když s klukem můžu jít do fitka a třeba pak na večeři. Ahoj, rád tě poznám, jmenuji se Maty. Ahoj. Máš hrozně krásný oči. Díkuju. A přísahám ti, že nebudu jako hrát na city, ale úplně si tě představu tak, jak klečíš, hulíš mi kára a díváš se mi do těch očí. Fakt, to je bomba. Tak to asi ne. Dobře. Ahoj, Baruš. Ahoj. Já si omlouvám za tohle koště. Je mi to moc líto, že se s tebou takhle bavil, protože já bych se s tebou takhle v životě nebavil. On za to nemůže, on je postižený. Ale já bych to rád napravil, rád bych tě vzal do fitka a potom na večeři. Bylo by to v pohodě? Tak jo, to bylo super. Děkuju. Díky moc, díky. Já se omlouvám ještě jednou. Ne, pohodě, zkusím do fitka. Ne, to je pohodě. Ahoj. Ahoj. To jsi ty ta Sára z toho Tindru? To je Bára, kam. No, Bára spíš. A jo, tam si jela jiný jméno, a to nevadí. Viděl jsem, že toho máš dneska hodně. Nevím, koliká to je to schůzka, tak ráda cvičíš a dělám trenéra, že bychom spolu dali nějaký kardio, jestli by to bylo možný. Asi za tu Sáru ne. Tak bohužel, no. Tak třeba příště. Děkuji. No. Do fitka bych nejradši šla se Sandrem, protože mi přijde jako nejvíc takovej typ z nich, který by mohl jít do fitka. Ahoj, jsem Anička, je mi 18, jsem z Plzně a ráda trávím čas s kamarádama. Ahoj, já jsem Roman, přes dívku Pás Hřive, to už jsem říkal. A docela dobře to umím s mikrofonama, tak co kdybych chtěl narval do Ačka? Ten mikrofon. Jo? Ano. Fakt jo, dobrý. To mi půjde radě, jak to dělá. Ahoj, Lukáš. Ahoj. Jsi říkal, že trávíš ráda čas s kamarádama, že jo? A kolik času tak s nima trávíš? Tak každý den skoro. Každý den. A nechci s nima rovnou šukat? Můžeme, no jasný, dít jo. Čau, Sandro. Jméno jsem zapomněl, ale slyšel jsem, že ráda trávíš čas s kamarádama. Nějakou kamarádku bys pro mě neměla? Spíš ne. Aha, tak nevadí, no, to příště. Ahoj, ty jsi říkal, že jsi Anička, viď? Uh-huh. Já se jmenuji Denis a co kdyby si zkusila můj penis? Spíš ne. Sorry, bro. Sorry, bro. Dík. Jmenuji se Romana, je mi 21 a miluju jídlo a tetování. Ahoj, já jsem Andrej, hrozně mě baví silikony a určitě tě nakrmím a pak tě skeruju bílou barvou, co ty na to? Ne? Radši černou. Tak to černou. Tamhle ti borci vzadu, ty mají šanci. Já se na ně počkám. Ahoj. Ahoj. Lukáš. Romča. Ty říkala, že máš ráda jídlo, že jo? Tak co kdybys mi uvařila a zatím bys mohla zašukat s mým kámošem? Dobré, tak jo. Tak dneska vařím prážový a pak šukám s jeho kamarádem. Ahoj, jmenuji se Sandro. Ahoj. Já bych nemohl být jeho kámoš, že? Že bys mu uvařila a bych byl ten kámoš. Asi nemohl. Čau, já jsem Jára. Ahoj. Ahoj. Hele, prostě řekni, se ti líbím nebo ne. Došly mi hlášky dneska, sorry. Asi ne. No, to je fér, děkuju. Ahoj, jmenuji se Maty. Ahoj. Slyšel jsem, že máš ráda tetování. Máš ráda tmavší typy. Což je úplně v pohodě, já to chápu. Co kdyby ses mohla někdy sama podívat na to, kolik těch tetování mám?
Dobře, pojďme. Tak jo, děkuju. Zkontroluju. Abych mohl přivonět k tomu, co máš tam dole. Radši v něj přespím a... Ti nemohl dělat tátu. Jsi říkala, že špatně řídíš. Ahoj. Já jsem Roman Frňák. Jak bylo to tvé jméno? Chtěl jsem se zeptat, já hrozně rád šetřím, víš, na věcech. Já nevím, jak to mají tady kluci, ale...